Dámy a pánové, dnes stihneme víc než tisíc let Byzantské říše. Od 4. až do 15. století. Byzantská říše vznikla z východní půlky Římské říše, takže začneme u ní. Římská říše byla obrovská a udržet si celé tohle území stálo spoustu peněz, které už pomalu docházely. Západní část říše se propadala do hospodářské krize, Trápili ji Germáni za severní hranicí i Germáni v římské armádě. Východ si mezi tím vesele obchodoval a bohatnul. I proto se římský císař Konstantin přestěhoval do nového hlavního města Byzancion u průlivu Bospor, kde se křížily námořní a obchodní cesty, takže strategická pozice. Konstantin město nazval Nový Řím, ale brzy se ujal název Konstantinopol neboli Konstantinovo město. Posledním císařem celého Říma byl Theodosius. Po jeho smrti už byla říše na dobro rozdělená a těch rozdílů nebylo málo. Mimo jiné se na západě mluvilo latinsky a na východě spíš řecky a lišilo se taky západní a východní křesťanství. O rozdělení a zániku Říma máme samostatné video, takže teď zmíníme už jen rok 476. Tehdy římského císaře se sesadil germánský vojevůdce Odoaker, Západořímská říše tak zanikla a zůstala jen ta východořímská neboli byzantská. Tyhle názvy je ale potřeba trochu vysvětlit. Slovo byzantská se totiž začalo používat až v 16. století a je tak trochu uměle vymyšlené podle té původní řecké osady Byzantion. Původně to navíc bylo posměšné označení, ale dnes se používá úplně normálně. Sami Byzantinci si prostě dál říkali Římané a svou říši nazývali Románia. Slovani a muslimové používali podobné názvy, ale v západní Evropě to viděli jinak. Titul Římský císař totiž dostal Karel Veliký a pak jeho nástupci, takže pro Byzanc se na západě vžil spíš název říše Řeků. Což taky dává smysl, protože Byzantská říše převzala víc řeckou kulturu než římskou. Stěhování národů teď bylo v plném proudu a ostrogoti se chtěli nastěhovat zrovna do Byzance. Tam teď vládl císař Zenon, a ten se Ostrogótů zbavil docela elegantně. Prohlásil jejich náčelníka Teodoricha za vojenského velitele a poslal ho do Řím od Odoakera. Teodorich to opravdu udělal a Byzant tak stěhování národů přežila. Nejdůležitějším byzantským císařem byl Justinian, který si řekl, že bez Říma to přece není římská říše a ovládl nejen Řím, ale i velkou část Itálie, jich Španělska i Kartágo, Odkud vyhnal vandaly. Tehdy byla Byzanc vůbec největší, ale moc dlouho to nevydrželo. Do Itálie se nadspali Langobardi a do Sýrie sasánovci z Persie. Navíc Justinian čelil povstáním přímo v Konstantinopoli a jednou před nimi málem utekl, ale jeho manželka Teodora ho přemluvila, aby zůstal, pomohla mu povstání potlačit a tím mu možná zachránila kariéru. Dál Justinian poskládal tým brávníků. Aby sepsali zákonník římského práva, takzvaný Corpus Juris Civilis, kterým se inspirovala spousta dalších zemí a dodnes se vyučuje na právnických fakultách. Stejně tak se dařilo architektuře. Ta byzantská má dva hlavní znaky: mozaiky a kupole. Byzantské mozaiky se dostaly i do Kieva a hlavně do Raveny, která byla tehdy centrem Itálie. A co se kupolí týče, tak dal Justinian postavit největší katedrálu na světě takzvaný chrám boží moudrosti. A to nebyl jediný světový rekord. Konstantinopol teď byla největší ze všech měst. Žilo tam asi půl milionu lidí. V sedmém století vládl v Byzanci Herakleos. Ten sice porazil ty Peršany, ale krátce na to na něj zaútočili Arabové, dobili Severní Afriku, Blízký východ a dvakrát dokonce obléhali Konstantinopol. Byzantinci ale měli v rukávu jednu tajnou zbraň, takzvaný řecký oheň. To byla zápalná směs, která se nedala uhasit vodou, takže hořela třeba i na hladině moře a navíc se dala na Araby chrlit takovým jednoduchým plamenometem. Recept na výrobu téhle hořlaviny si byzančtí císaři drželi v tajnosti, takže ani dnes není úplně jasné, z čeho jí míchali. Možná z ropy, síry nebo smůly, kdo ví. Díky řeckému ohni každopádně Byzant zvítězila a arabové se na chvíli stáhli, ale nepřátel bylo víc. Třeba Slované a Bulhaři, kteří se sem tlačili z Balkánu. V roce 862 dorazil do Byzance posel z Velké Moravy, aby poprosil císaře Michaela Opilce o pomoc se šířením křesťanství. Jako misionáři byli vybráni bratři Konstantin a Metoděj ze Soluně, kteří se na Velkou Moravu vydali, prosadili tam kázání ve staroslověnštině, aby tomu místní rozuměli, a Konstantin Proslovany vynalezl i nové písmo jménem Hlaholice. Pár let na to císaře Michaela zavraždil jeho přítel Basileos a sedl si na trůn místo něj, čím začala vláda tzv. makedonské dynastie. Druhý Basileos pak neunamně válčil s Bulhary, až se mu začalo říkat Bulharoběc. Západní a východní křesťané mezi tím řešili další a další náboženské spory. Jeden se točil kolem toho, jaký druh chleba se má přijímat při Eucharistii, další kolem celibátu pro kněží, ale hlavně se byzantským křesťanům nelíbilo, že se římský papež nadřazuje nad jejich byzantského patriarchu. Definitivně se rozhádali roku 1054 a církev se rozdělila na dvě. Západní římskokatolickou a východní ortodoxní neboli pravoslavnou. Následující císaři byli poměrně slabí a když prohráli bitvu u Mancikertu proti selžudským Turkům, ztratili skoro celou Malou Ázii neboli Turecko. Císař Alexios se jakž takž ubránil Normanům a Pečeněhům, ale na útok proti Turkům už neměl sílu a tak požádal o pomoc papeže Urbana II. Ten vyhlásil křížovou výpravu, protože to byla šance získat zpátky svatou zemi od muslimů a možná i usmířit obě církve. Ze začátku se docela dařilo a křižáci vrátili Byzanci část Turecka, ale pak si začali dobytá území nechávat pro sebe a na původní účel výpravy se tak trochu zapomnělo. O sto let později se jiný Alexios chtěl znovu spojit s křižáky a s jejich pomocí sesadit svého strýce. Křižáci mu tedy pomohli na trůn, ale Alexios jim pak nezvládl dát slíbenou odměnu, protože ho hned zase svrhli, a tak křižáci v rámci Čtvrté křížové výpravy roku 1204 zničili Konstantinopol. Místo byzantské říše tu vyhlásili latinské císařství, za císaře dosadili křižáka Baldujina a Benárčané si odtud odvezli spoustu pokladů a ceností. Až po 60 letech Konstantinopol znovu dobili Řekové a Byzanc pokračovala. Pokračovala, ale slábla. Mohly za to občanské války. Černý mor a útoky osmanských turků z východu a srbů ze severu. Byzanci už bývalo jen několik oddělených měst a císaři znovu volali o pomoc, ale tentokrát už marně. Osmanský sultán Mehmed připravil obří armádu, která v roce 1453 dobila Konstantinopol a Byzantská říše tak zanikla. Osmané město přejmenovali na Istanbul, z chrámu boží moudrosti udělali mešitu a pokračovali dál na sever dokud je v 17. století nezastavili Habsburkové. To by bylo všechno, moc děkujeme našim příznivcům na Patreonu, především našemu mecenáši Ondrovi, ale taky všem, kdo přispívají tlačítkem díky tady pod videem. Děkujeme i za každé sledování a odběr, mějte se krásně a zatím čau čau.